Že zlatý časy vám zavřeme. Všechno je právně v pořádku. A o tom, co zavřete nebo otevřete, nebudete naštěstí rozhodovat vy. A když už tak, soud a moji právníci. No tak to nechme na nich. Mě ale zajímá, kdo zabil Irenu Šubrtovou. O tom já nic nevím. Zeptejte se na to mého muže. Všechna jednání s děvčaty měl na starost on. Já nevím, jestli jsem slyšel dobře. Vy obvinujete vlastního manžela? Ne, já jenom říkám, že to, aby všechna děvčata podepsala souhlas s přeměnou družstva na společnost s ručením omezeným, bylo jenom na něm. A jakých prostředků, aby toho docílil, použil, o tom rozhodoval on. A to je vše, co já vám ve svých právníků o této věci mohu říct. Thank you.